Ahoj přátelé a kamarádi, my vás vítáme u dalšího streamu, u další Sega Mega Drive Challenge. Čau. V centru dění, tak. Je to skvělý. Ahoj přátelé, vítáme vás tady všechny, díky, že jste přišli všichni. Doufám, že se vás ukáže dneska víc, nebo aspoň většinou. Na ty Mega Drive Challenge vás aspoň 7 vždycky chodilo. Ale vítáme tady Viruse Unreal, čus, vítáme tady Adama, vítáme tady Siťáka, vítáme tady Reina, vítáme tady Maria, to nejsou tři lidi, ty píčo. Někdo z vás tady není. Ale máme tady někoho, kdo má rád Simpsonovi. Takových lidí na světě moc není, je to taková neznámá značka, takový trademark, jako vůbec nevědí většinu lidí, o co jde. Jakoby.
Jo, jsou tady. Tak potom po tyhle dnešní hře je budete nenávidět, protože ta hra je peklo. Ne, já jsem se ní dostal přes první kolo, takže nemůžu říct, jak moc je ta hra to těžká dál, ale je to od stejných tvůrců jako Robocop, to, což možná vysvětluje i tu obtížnost, když si spomínám, co se trápili. Ahoj Brko, čus čus. A... Čau ty kluku šatej. Přátelé, jinak Brko se bude určitě za chvilku ptát, jak to vypadá s fotkama. Takže já můžu rovnou udělat takový jedno naťuknutí, protože tady jednu fotku mám. Nemám? Nemáš? Mám. Fotky už jsou z větší části ready, budeme postupně zveřejňovat na našem Instači, pak je dáme i nějako hromadně všechny asi na webovky. Ale každopádně, aby jsme ukojili Brkovu touhu po fotkách, tak tady mám jednu úplně skvělou přímo pro něj. To je ona. Just for you. Tak jo, doufám, sám líbí, přesně takhle. Mně se taky líbí. Já si myslím, že je cool. Uvedli dobrý, ne? Krásný barvy. Do barvy. Tam, ta, da, da, to je Brko, to je Brko! To je trapný, co, když jsi ve streamu. Ne, samozřejmě, prudíme jenom ze startu, pak už plý přestaneme, ale já vám tu fotku ukážu celou. Protože kromě Brka tady je taky MSX. Já ti to povolím, tu zprávu. Takže Brko, chtěl si fotky, seš fotky tam, to a fotky brzo budou. Tohle to je Brko a MSX. Kluci z Ovi. Tak jo, přátelé. Jsem tím, že rád ten notičku je MSX. Pane Bože, špinavé tričko, jo? Je tam přesně takhle opisklá ta pizza, jak jsi udělal tohle, to všichni víme, od jakého pohybu to je, přeho všichni děláme. Úplně přesně tam je ta ruka obtisklá, je to skvělý. Jo, ta pizza tam je na stole, vole, to nezakytá. Ne, přátelé, jsme rádi, že jste přišli, prosím, neodcházejte. Jsme rádi, že máme koho urážet, takže a dobrý. Užijte si představení hry, která nás dneska čeká, je velice stručné. Ahoj Dané, tak do čeho se dneska pustíme? Dneska se pustíme do hry, kterou máme poměrně očesanou, a to jsou Simpsonovi. Je to tak, přátelé, kamarádi, bohužel máme vodní jenom cartridge, máme ji zapůjčenou, protože já jsem myslel, že už nám dorazila originálka, na kterou jsme vybrali korunky od vás. Bohužel ta je teprve na cestě, takže kompletní originálku, která nám má dorazit, uvidíte velice brzy na našich Instagramech a zatím si musíme zahrát pouze tu kazetu. Ten člověk, co nám ji zapůjčil, bohužel nechtěl být jmenován, takže ho nemůžeme mu oficiálně poděkovat, ale je v chatu. Takže ti děkujeme, vole. Stejně se za chvilku určitě přihlásíš. No, to je jedno, každopádně tady máme klasický Sega trademark, všechno je to originál. Je to Bart versus Space Mutants, každý, kdo má rád Simpsonovi takový ty původní komiksy s nima, tak grafika se mu bude asi líbit. Mimochodem dělala to společnost Flying Edge, jsem si teďka jakoby zjistil, a to je ta samá společnost, co dělala minulé toho Robocopa, který byl těžký jak svině, takže doufám, že i tohle bude těžký jako svině. Morfujeme! Jdeme na to. Jdem to rád do konzole. Já slibuju, že pak připojím i kontroler. Jinak ještě připomenu, že aktuální challenge je vybrat peníze na Vectormana na Sega Mega Drive. Díky vašim donatům, subům a bitům už máme 420 korun z 600, takže nám chybí nějakých 180 korun, aby jsme Vectormana mohli pořídit do sbírky. Díky všem, kdo přispíváte. Já jenom tady okomentuju nějakou lež. To jsem měl jediný, to je uhelníček. To jo, no nic. Hajdlové jsou zpátky. Tak jo, přátelé, doufám, že máte rádi Simpsňáky, protože dneska nás čeká ta žlutá rodinka, respektive její nejmladší protagonista přímo ve hře. Z každý krabice, vole, Adame, ty jsi taky držka, viď? A nepropisuje se nám chat, proč? Protože si tu máme napojený interakce mimochodem. Interakce jsou napojený právě, že? Nejsou, dobře, ale byly už. Já nevím, co se pořád víc... Asi to je co? Co se pořád víc líbí? Taková ta menší Mega Drive, co jsem měl doma, než to velké heblo, co máte vy, nemůžu si pomoct. Ale mně přijde skvělý obě dvě, tohle to je větší klasika, tam to byla prostě, je to jak když porovnáváš klasický velkýho PlayStation 2 s tím slimákem, s tím malým tenkým, když říkali, ten tenký je lepší, ale... Jakoby třeba já, co jsem měl doma v obě dvě verze, tak mám radši tu větší. Zeptejte ho, jak to je lepší. A stejně, hele, jelikož docházíme do 50. části, což znamená, že 1/3 Mega Drive Challenge bude za náma, tak potom dáme upgrade a budeme to hrát na té dvojkové konzoli. Takže bude nějaká změna, ať vám zase ukážeme nějaký jiný hardware. A mimo to samozřejmě musím zase od Martina napučovat, po případě zkusit pořídit nějaký další hardwareový ukazováčky, ať máme co si ukázat. Já bych rád ukázal arkádový panel, co byl na Segu, a ukázal bych nějaký takový další věci. Nějaký jakoby, nějaký jako obzvlášilo to nějakýma netradičníma hardwareovýma věcma, nějakýma kontrolerama, gamepadama,
upgradeama na Segu a takovýhlema věcma. Všechno se tady budeme ukazovat během těch streamů, protože to byl původně záměr a ve finále jsme tady ukázali jednu krabicovku a tím to vlastně asi nějakou skončilo, neukázali jsme toho moc. No tak vy jste jako neřekli nic. Máme i nějaký alternativní kontrolery a tyhle věci budeme to pak častěji ukazovat. Zrovna třeba dneska jsem měl za to, že už máme doma tu toho Barta z toho celkovýho, kdybych řekl, že je jenom kazetka, jak to doplním nějakou speciální divočinou, bohužel nemáme. Tak. Počkat, a ty dáváš iba cenu hry, ale ta doprava vyjde dražší, než to dokupat. Dopravu už si platíme sami, nechceme být úplně hamižný, abyste neřekli, že nám všechno platíte jenom vy. Takhle dobrými jsme. Vybíráme 6 kilo! Tak jo, hele, nebudem to asi zdržovat a pustíme se do toho, co vy na to? Tak jo. Na piču jsem to neměl čas, Vlado tam totiž lámal kosti svých spoluhráčů mezi tím. Tak jo, doufám, se obejí i Lalo, protože máme moc hezkou fotku i pro něj. A teďka se vrneme do hraní, Petře, chceš to umlout první? Tak ty už to první kolnáč, vole, no. Tak bych si to zkusil. Zkus to, pojď do toho. Dáš mi trochu zvuku? Dám ti trošku zvuku. Dobrý, máš trošku zvuku? To už je trošku moc. Máme zajímavost a dokonce tam vyskočila. A dokonce ji přesunu nahoru, protože tady u týře zrovna jdou do hala a chat už se propisuje, chat už se chytil. Svíňa. Zajímavost dáme tak nějakou, ať to úplně nedrtí všechny. Jinak Viku, koukal jsem do toho Wordového souboru, kde máte ty zajímavosti. Zkus tam změnit font a nějaký trošku víc do modra a dát pryč to pozadí, protože ty tam máš za textem výplň barvy a ona je šedá a jak nám to klíčuje jenom tu bílou, tak jsou ty písmena takový hnusný, chlupatý a je to díky tomu hůř čitelný, mi připadá. Až budeš nějakou nakládat tam, tu zajímavost, tak to zkus to, tak to zkus. Najdi propo objekty a přesprejuj je na červený. Na červený? Nebudeš to sprayovat. Jeho. Purple objekty, vole. Je purple. Purple. Jak se mám tohle... Tě nezabije, ale myslím si, že ty ho nějakou můžeš hitnout zrovna. A čím ho mám sprayovat? Jsi mrtvej. No a nejde to sprayovat. Jsem si... A Bčko? Přeskok? Cčko? No to změním barvu. A Ačko? No nic. Tak musíš najít spray, nic, aha. Tak sorry, to už si nepamatuju. Já jsem dnes hrál na Sega Simpson, kde... Bart házal rajčiny po ludoch před svou školou. To bylo, nevím, co vůbec teda. To neznám. Tohle má jaký účel? To, prostě, to ti odhalí i mimozemšťané. Když máš pak ten spray, tak můžeš tím napadat ty lidi, co tam chodí, pokud nich je mimozemšťané. A nahoře je spray, ale nevím, kudy k němu teda. O, ta... Jo ne, já myslím, že se odrazím, třeba nebudu. Ta hra je fakt jako docela dost divočárná. Nevím, skočili nahoru úplně? Může se skočí. Tady máš toho vetřelce a gol z cílu je 24, takže 24 věcí by tam bylo. Ačkem? No, musíš proběhnout pod ním a pak začít sprayovat. Nazdar Snoopyku, čus čus. A to tohle toho teda mutanta nevím, jestli jsem někdy vůbec sprayoval. Asi by se měl sprayovat, ale nevím to přesně. Vlado ti píše, že máš jít k očkovi a zbytek můžeš vypustit. Ne, tohle se nemění. Ale o těch Simpsonů je asi 5 jakoby na Segu, takže Rejne nevím, který to přesně jsou. Který ty myslíš? Vím, že tam je nějaký ten Bart's Nightmare. Ten třeba se mě nikdy jako neto nezdál moc, ta hra je taková zvláštně pomalá, jak mu chodí po tom městě. Ty musíš zakryt těma nahoře. Vidíš, tam jsou ty kraviny, musíš nějak projít po tom drátě. Myslím, že to mám sprayovat, vole. Asi ne, všechno musíš je prostě zakryt růžový věcičky. Jo. Vidíš, a už je goulů 21. Nahoru pro spray, už ti dochází. Ahoj Jambi, jinak, čus. Virtual Barty ještě, přesně jak píše Jambi. Pak je Krustyho Funhouse. Ale nic mi to nedoplnilo. Tak asi až ti dojde, jak ti naběhne další, víš? Taky Itchy a Scratchy mají svoji hru na Mega Drive a mám tady 20 lidí a vás tady všechny vítám. Je tady někdo, kdo nám ještě nedal follow a přemýšlí nad tím?
Pozadí nevím, jak změním. OK, já se na to pak zkusím podívat, nebo já vlastně můžu teďka, když Petr hraje. Tak tohle jsem třeba vůbec nevěděl, že v té hře jde. Máš 0 klíčů a 0 sáků. OK, máš jeden hasák, jeden klíč. Ty vole, děkujeme Brkovi, že nám tady malem urval uši. Díky moc, pane. Krásných 100 bytíků, díky. Nevím, jak jedu teda. Kdo už jen? Už se zastavím. No, to je nevím. Nahoře je květináč nějakej. Tady to by mělo jít asi taky, ale nevím. Takový blbý, že mu musí zkoušet, že jako když nevíš, tak tam můžeš to stát tak hovat do půl hodiny a pak zjistíš, že to ani přesprejovat jako nejde třeba ta věc. Lade. Tohle jo, ale nevím, jak třeba ten, ta hlavička toho obchodu. Ty vás musel, že jít do obchodu v týře, tak možná proto jsem se nikam nedostal nikdy. Pak jsem na to v životě nepřišel teda. Ale tak ono to pozadí tam ani není už asi. Tak schválně teď zajímavosti. Jo, ne. Je to čitelnější podle mě, než to bylo. Whistle, máš nebo píšťalku, viď? Dobrý děle. Už chtěl na dveře, abych tam zkusil. Mám to zkusit, jo? Dobře. Když v těch kadřích, počít na ti vykopne mince a za té mince pokoješ krámy. Ne, to asi ne to, viď, to už by se zbarvilo. Už by něco udělal. Tohle jsem říkal. Tady do kterým se nemůžu dostat. Počít na té dveře. Ale musíš tady zleva, tady se nemůžu dostat nahoru. Aha. Ty budu jump nahoru jenom na místě. A ten rok toho červeného. Narám okno. Jo, a teď to naspravuješ. Tohle zmrdla přeskočíš do dalšího okna. A na dveře? Ne. Tak na ten žlutý lantl. Pak na dveře. To jsem přes toho debila, viď? Ale musím vyčítat, že jde rychle. Teď. Tak. Blablabla. Nevím, co si čet naposled. Ani jedno z toho, oni kluci se tady... Brko nám poslal kiličko, to jsem říkal, Snoopik, Jumbi se zdravili mezi sebou a máme tady poslední ty dvě zprávy, jsem nepsal. Já to zkoušel určitě před desítkami let, ale nikdy mě to nebavilo, hrozná píčovina. Seriál ano, to jsem koukal, ale žádná hra mě nebavila. To nevadí, pošli prachy, Snoopy. Rent Gaming, no páni. Musím vás opustit, ale možno vás ještě zastihnem. Nech se daří, zatím papa si táhni. Dobrý, můžem dál. Ty dare báku. Jo, ty vole, buchví kam jde zas, vole. Teď se na to úplně nejde skočit, to mě docela seré. Tebě. Čem lzeš do těch krámů? Nahoru. Tady jen zavřeno asi. No? Hele, jediná hra se Simsama, co je fakt jako dobrá, tak je Hit and Run. Myslím, že to je opravdu jako jediná klasa nad klasu. Ale prostě nějakomu ta barva jít musí, prostě někdo neměl tu debilní barvu. Něco na něj vůzneš. Dneska nedostaneš ani cent za blbé komenty, mě to nevadí. Lečky. Snoopik je 50 cent. Přesně, jo. Ty přebehneš to, aha. Pojď do těch obchodů, no i chodíme, vole. No to nende úplně všade, 11 gounů. Tady už jsem koupil, vole. Pivo. Jo, počkej, hele. A něco můžeš asi sejmout nějakou bombou, nebo něčím takovým. Po raketou, nebo tak, že to se střelí, že? Mm-hmm. Jak zajímá 21 sledovačů. Oh.
Nevím, jak přesně to použít, víš, jako jakou... No nevím, tak to bych ty pomůžu, než to použíš. Na to přijdem, tyvo, to bude dobrý. 50%, kež bychom to tak měli. A Rain má 50% alkoholu v krvi. Jo, tak on je vždycky půjde. Tady si myslím, že třeba Cherry Bomb by mohla no, vyplašit toho ptáčníka, ne? No máš tady to. Nebo taky ne? Tak pišťalka? Ne? A tady já nevím, jestli nás to pustí další. Skákej v těch keřích. No, vem to. To jiná. Víš, musíš pod nima. Budu do něj vrazit ze spoda. Další ptakoň. Tady už mi neskočit nahoru k těm keřům, ty vole. Takový zvláštní, jak ho najednou tady vyplivne. To musíš ho nějak sejmout toho ptáka. Tady vlastně ta hra pokračuje a já tady nevím, jestli je nemusíš sprayovat všechny. Jo. To je divný, vole. Tu barvu má, vole, by to měl tady být. Kam se hrabou Battletoads, ty vole? No, to je spray. Kakej pod tím křovím. Jo, už jsme na to přišel, kámo. Tak spray jsem vzal, ale jsem tak rozjetý, že jsem najel do toho. Do tohohle barbituráta, vole. Barbituráta. Spurvenýho. To je za šmejda. Nevím. A nechce ani tedy. Ted. Malepku na tyčku. Tak to je ten, ne, z těch šikanátorů jeden, si to teda divně nakreslený, ale... Ty vole, to musí ten pták vole něčím, vole, sejmout. To je skvělý, ty vole. Pak kam se hrabu Battletoadi, jako. Takže do nich jsem nenarazil a do něj jo. OK. Bart je v base. To je to. Dáš mi pitíčko? Který? No tohle. Jointák. Tak já to zkusím teda nějak. Pokud ví někdo, jak se některý ty featurey používají. To hnedka uhnu, jenom pustím predikci, jo. Otázka zní, dohrajem to dneska. No ta hra má čistý gameplay, si myslím asi 20 minut. Jako, no jo, ale že... musíš vědět, co děláš. Vlastně, máte 10 minut na to, abyste si vsadili budíky na to, jestli Sims Nomi dneska dohrajeme nebo ne, přátelé. Okay. Jste čas tady u phone? Jo. To není hovno, protože jsem tam skočil. Já jsem chtěl přeskočit, vole. Myslím, že kvůli, jo. A dám si se na to dneska dohrajem, ty vole. To je blázen. Ten kluk asi posledních 20 minut nekoukal na nás. On asi hulí, ne? To není možný. Tak to jsem pěkný kluk. Ne, ty vole. Pěchám, vole, a tohle mám za to, debil. Se kurva vole obarvíš nebo co? Přecelkáváš ty věci, co máš? Start a nahoru dolů. Já musím taky odemknout odměnu hodnocení. Už se je vemeš. Žádný nemáš. Tady specs? Mám, brejle, rengiruj. Kdy start? Už je svou dobu. Jo takhle. No jo, je to tak. Tak. Jo, to není možný už to. Ty vole, super dele, vole. Prečo mám pocit, že nás trolíte, píše Frigo. Hele, to nevím. A jinak ahoj Ivko, čau. Čau. Zavíme tě. Máš tam i pána Voslita, nebo je odjetý? Totálně hazarder, víš to? Ano. Posle taky zdraví, zdroma dělá Véču. Tyjo, ty to máš teda zařízený skvěle a my zdravíme Voslího samozřejmě. Naši kuchtinku. Jo.
Matinka, když dělá večeři, ne? No. Breaken, máš dva. Ligo, viděl jsi někdy, že bys nás trolil, jako že tu hru neumíme a pak bysme ji dohráli na jeden život? Hejzle. Ty jsi mu dal takovou šikanu u Funkovi. Kapuce, fun fact, tahle obludnost vyšla i na ZX Spectrum. Okej. Okay. Ona vyšla na spoustu konzolí, Master System, já si myslím, že i NESCO. Nevím, jestli Super Nintendo. Nějaký PCčka tam byly. A moment, Vic se ptá dobře, Vic položil jediný jako tady správnou otázku. To oslivaří. To je to, co nás zajímá. A za jak dlouho bude servírovat. Jo, ale to je jedno, já dám na to, že to nedáte a v tu chvíli to dáte. Hele, Fligo, může se to stát. To je ta krása těch Sega her, některý jsme schopni se naučit během jednoho dne a některý bych nedohrál nikdy. Ale mě napadlo, třeba máš prostě dál tom ten nějaký jako bonusový goal, jakože nějaký prostě víš, jakože to není hlavní účel. Teď jsem toho minule zašel. Tak tohle ne? Já si myslím, Snoopy, že ta otázka jako byla, co vaří, ne jako jestli vaří vůbec. A jak vaří rajčety s rajčety, jo. Špagety s rajčato bazalkovou omáčkou a spoustou síru. Tak to vole, ten nebejt zadaný, tak si ho vemu za ženu, jo. Do píči. Řekl to rychlý, abys proběhl. Dobře. Já jsem čudák, no, co tě gáš. Ne, pohodex. Ahoj, Vortexy, čus. Čusán. Koupil jsem to tady. Kdo by nechtěl jet. Piči. Chytna mi ksič. Je jedno co vaří, hlavně jestli to pak dáš hrát. Hele, když se stavíš, uvařím ti to chleba s paštíkou třeba, co ty na to? Ne, to pak umíš, ale to je doma dobrý. To je tvoje specialita. 5000 bodů versus 5000 bodů na to, že to dohrajete, že nejšla peněz znovu letí nahoru. To už zmizla. Nevím. Tak chci do Candymanu. Candy Dandy, to je hezký. Já chci do Minčka. Nemůžu. Tak start a šlapeš nahoru a dolů. No, on mi to překne, jo. Jako to nemůžu použít, vole. Já jsem ještě nepřišel to pořád, čím to použiješ, jakoby. A taky ne, a někdo by nám to mohl jako říct. Kaťáček umí dobrý dortíky a bagetky. Jasně. To my pečem spolu se to. Jo, já jsem si říkal, vole. Že jste oba dva chutně vypečený. Jo. Svině. Ne, to ty jsi vypíčený, ještě kom, to je to plný. Vypíčená svině, vole, přesně. To je po Americku. Taková když... kunda jako já, to se jen tak nevidí. Když jsi vypečený po Americku, tak jsi vypíčený, to si pamatujte. Poslon, už jsem tu dlouho a pořídil předplatný, díky moc Vosli a máme první předplatný z 15, který vede k tomu, aby byl o víkendu extra stream se soutěží. Díky moc Vosli. Děkujeme, Jirko. Ještě 14 sabíků a budeme soutěžit. Hele Jiříčku, třeboval bych se tě něco zeptat. Ty máš na rozky. Ty máš na rozky. Máme stále 19 diváků, tyjo, dneska je bavíme. Můžu to postříkat, víš? Já jsem ho postříkat. Klasicky Petr postříká pošťáka. Dělám půl. Jo, katová, dortová dieta určitě zabírá. Mouka, kakao, protein, steroidy, žereme jednoručkou. Žereme jednu ručku, to je vůl. Až jo. Ne, ty... Nechceš prachy, vole. Ty, vole.
Ty hele, ale asi musíš nabarvit všechny. Já mám totiž dojem, že tenkrát jsem se dojel na konec a on mě to vrátil zpátky. A pak mi došel čas, že jsem cípnul čas. Ale to neznamená jako, že to nemůže dojít na konec, třeba tam najdeš nějaký zajímavý věci, co pak tady využijem. Jak to mám kurva? Nevím, tam až, možná to musíš hodit jako rychle potom, co to navolíš. Ale hovno. Navol to a dej C-čko. Já jsem to nějakým omylem hodil už. Jo. Ty vole, jebat to do huby, vole. Jo, a on to už nemá, jo? To zase zahasil, no. Vík nám poslal zajímavost, děkujeme Viku. Teď se nelakejte, Petr se na chvilku ztratí, přijde upravovat zajímavost. Dočkej, vole. Já už jsem se ztratil, vole. A když musím mít všechno, tak to asi nedám, ne? Ne, vole, to prostě nedám, vole. No, dobrý, vole. Tady jenom opravit jednu věc. Upravit jednu věc. Prkov dává hře hodnocení 65%. Tak já jdu na to, jo. Tam prostě musíme přijít na to, jak, co je to purple, tak to prostě okamžitě zbarvit, vole. Prostě to nějak zmastit, vole. Ty ptáky všechno, vole. Včera měl rage dan u toho, jak mu oběť ukradla a u toho neskakat. Včera to bylo funny, to byl jako fakt asi nejlepší zážitek na našich streamech. Fakt mě mrzí, že jste tady nebyli. Vy, co jste tady nebyli. Tady nepřikrčuje šipku? Ne, nic se dělá. Pojď mu na hlavu. To je člověk totiž, proto ti to zabilo. Aha. No, tak mi to resetuj, jo? To jsme poradil blbě. Cože? 200 bitů? Děkujeme. Dívka něco staví, ready to serve. Děkujem, děkujem. Vystavila jsi krásnou hrad. No, jsem viděl krásnou fotku s desádem, já vím. Děkuju. Nevím, kdo ji fotil, ale je dobrá. Byli úpravu, ale pak dobrá. Ne, díky moc lič. Petr fotil, já pozoval. Pádem. No a pak se otočili, on byl za cvrtý. Ještě děkujeme za 200 bitíků, aby dal hře 87% stejně jako rok, kdy se objevili Simsni. Ty vole, hele, já třeba na tu hru změním názor, jak se dostanem dál, jo? Počkejte, já bych ještě nehodnotil, dokud neuvidíte, jak to vypadá dál. Včera jsem se skoro pocelal při té krádeži. Chápu. Ale třeba se tady z té hry nakonec vyvrbí něco hezkýho, každopádně momentálně já jsem z toho spíš jako deprimovaný. A ta hudba mě za chvilku bude taky pěkně srát. Jo, ono to je opravdu. To je Galaga, když najíždí, ty vole. Galagu mám rád. Ale taky... Tohle musí nějak přebarvit, vole. Nahoře je červená. Nějak to musí, kurva. Tady nevlezeš do toho. Vlad napichovač. Já jsem si skoro pobrečel dnes, když jsem to našel na záznamu. Ten záchvat byl na kaželí. Reklama na fialový T-Mobile, vážně. Jo. A vy nám řekněte, jak pobarvit tohle toho fialovýho mutanta. To musí jít prostě nějak. Tady čekám, jumpeš nahoru, schodíš to, zakraješ to, vole. Tam to jako nebudeš sprayovat, ale něco s tím udělat musíš. A. To jsou mi novinky, vole. Musíš zpátky, vole, přijít na to, vole. Do těch krámů musíš nalíst. Něco s těma itemama se musí dát dělat, vole. Prostě jinak nejde, vole. Tak jsem z toho vystrát. Od čeho je třeba ten klíč, viď? No. Ten wet paint fialový taky musí nějak zmasnit. Musí, musí. Už teďka něco použít, to co jsi tam měl, ten klíč, nebo já nevím, vole. Co to koupil? Ne, klíč se nevyužil. A polovovací klíč. A máte i fotky nebo videa z toho wrestlingu? Hele, musíš stát až na tom. Hele, máme, na máme fotky, musíš stát přímo na tom. Ne vedle toho takhle, ale na tom musíš být. Na čem? Abo, no na tom na týče požární píčovině, no prostě, na hydrantu. A klíč jo, ten povolil. A použiješ klíč, on to povolil, on to postříká. Jo. Máme? Máme celkové fotky z té akce a budeme je taky přebírat a budeme taky něco potom... Ty bys chtěl fotky z wrestlingu a videa? Video asi ne, člověče, fotky tam budou.
Něco jako určitě bude, no. My jsme i Desádovi slibovali něco jako do proma, že mu pak poslem, nebo jako... Dole musíš koupit ty rakety. My totiž počítáme s tím, že si nás budete zvát na focení, víš? Lobstaří čepice, pro koho? Pro Kaťáčka, červená mu fakt sluší. Jo, moc děkuju. Tohle už zavání šikanou, ale jen mu ji dávejte, jo, no, to nemám já. Ty vole, já nejhodnější člověk tady, ty vole. Aha, těch bomb a raket můžeme nakoupit víc, to znamená, že ty bomby a rakety budou sloužit spíš jako na zabíjení asi. Díky moc. Průslado. Jako odcházíš nebo co? Jsi se zdraví jinak. Posličem. Jo, přemagnet nekoupíš dva? A píšťalky taky ne. To bylo na osliče, já jsem si to myslel. No, tak nás nezdrav, no. Jo, nás se klidně vykašili, ty vole, já těch hnusných fotek, vole, mám ještě dost, no. Ušnost, jo. Já nevím, co tady s tím krastým nic myslíš, že se nemá dělat, že to je jenom jako fakt jako... Na tu kouli skoč, nebo? No, víš, tam mám vystoupit nahoru, jo. To je taky docela užitečná feature teda. Tak ahoj kluci, retrohráč, díky Osli. Odpověděl nám Osli na naši otázku, nebo ne? No. A Snoopik se ptá, a fotky z AFC finále v Arcade muzeu budou někde? Nejseš asi na našem Instagramu, panáčku, vi? Tam je první fotka, už to zveřejňujeme, pak budou všechny někde hromadně, ale až později. Ale už jsme něco nahrávali na Instaž a myslím, ne, Snoopik tam není, tam je vlastně je tam Vortex. Vortex tam je. Ale brzo tam taky objevíš. To s ptákem. Co má? Tohle máme víc, to jsou podle mě zbraně. Shelly bomb a raket, ale tyhle ty věci okolo. Shelly bomb, ho můžeš? Já Instač nemám, nenujte mě, dejte to jinam. Hovno, pozici Instač. To mám mít dalšího sledujícího. Jo. A nebo se nabourej kviky. Jo, počkej, to Vlado, byl Snoopik, já to píše ten Snoopik, sorry. Tě, vole, kašeli na to, vole. Nejde vejít dovnitř, Prkov? Ne. Ne, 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 teda ne, ne. Brko ové. Tomu ptákovi? To, to s ptákem. Vole. Já myslím, že to psal Snoopik, že nemá nic dát, on to psal Vlado. Tady máš nějaký mince, vole. Ale ty ptáci musí nějakou píšťalkou nebo něčím volit prostě zbůznit, vole. No musí se dát něčím zahnat, jako aby dal tu Shelly bomba, ale to nefunguje, to je na zabíjení vyloženě. Nemusíš být na něm zase? Ne, ale už jsem o ní přišel, ne? Ne? Ne, ne, to nefunguje. To máme ještě, co nedochází počet magnetku, ne. Takhle tam líst klíčem. No. Trošku mě sere, jak ta věc si z toho inventáře asi po vteřině vypadne, vole. To nechtěl. No. A tomu nerozumím. Handy dandy. Bude to tam, říkali. Proč to nedáte na web AFC, RFC? Bude. Bude to tam. Bude, ale chceme vás donutit mít Instač, abyste byli naši followři. My tam mohli jebat reklamy a vydělávat na tom prachy. Když to dáme hnedka na web, tak to takhle fungovat nebude. Takže těch 20 lidí udělá dost peněz. Jo. Ne, my chceme nejdřív pro ty lidi, co nás jako někde followujou a nejsou líní z té Instagram založit, tak aby měli šanci se k tomu dostat jako první, což je takový bonus pro ně. A zbytek z vás to prostě pak najde na webu. A bude to i na Faceu potom nahozený, my to naházíme pak všude. A nejdřív to bude po jedné fotce se prskat na ten Instač. Můžeš prostě dát zpátky někudy, jo? Dojdeš nakonec, že ho vrátí, že nemáš to ten cíl, abych se na začátku uvidíš. Takže všichni ode dneška nechodit na Instač, je to hráče, to víš, jo? A všichni ode dneška začít poslouchat Snoopika, protože to všichni tady děláme. Navíc tam bude velice bezopár exkluzivních fotek, které budete chtít Snoopika, přesně tak. Ne, to jsem nemyslel, ale to nevadí. To je ten týpek, co nám sliboval 8000 rohlíků, vole, a z něj jsme nic nedostali, vole. Jo. Jenom výsměch většině. Já teda jsem rohlík nežral asi, vole, rok, vole. A ty vole, když jsem byl malý, tak jsem dal rohlík Good Hand. No ty než začneš žrát rohlíky znova, vole, tak bude rohlík stát 500 kam. Já mám rohlíky jako rád, jako upřímně.
Dobře. Sračka, sračka, vole. Hele, tohle. Dobře. Když ti přivezu rohlík, tak to máš na strouhanku. Ty vole, musíš, vole, prostě rohlík jít po cestě. To? Ty jo, Petře, jsi dobrej. Jo, tak vole, nejsem jen tak krat. Polurama, to je růžová celá, ty vole, Barney. Tam musíš něčím to, ty vole. Poznám. Něčím udělat, vole. Ty vole, tohle to fakt miluju. Dobrý. Ty jo, kup třeba a na letišti v Bile voze je tam od nás. Na letiště nechodím a v Bile, ty vole, do Bily taky nechodím. Vole. Pak ty kurvy nejdou jako chcípnout? Ne, já jako... Tak pečivu úplně moc nedostanu, ti řekl. Nevím, prostě to je úplně pičovina. Ale, něco mi napadlo. Tady. Tak si kupa bych chcíplej rohlíky. Hele, já rohlíky vlastně nevím, já jsem chtěl jenom od tebe ochutnat, jak jsi šikovný. Ale to nevadí, že jsi na mě takovej. Mě to vůbec nebolí srdce, když se takhle chováš. Ale ty vole, jako tohle to je docela dementní. To dáš? Oni pak jdou v jedné skupině ve vlně. Poltergeist. Ahoj Břeťo, čus, čus, čus. Čau, pane. No a tady zbudí. Nebo ne. Aha. Aha. Nevím, jak na co to je. Jinak taky zdarec jak svině. Nebo svině jak zdarec, jak tež. Ty vole, ty vole. To je tohle, jo. Quickie Mart, jo. Quickie Mart. To bys poznal, kdyby si skoupil okaftův, nevím, rohlík na letišti nebo v nějaké Bile. Tam se vozej, ale ne do všech. No jo, ty vole. Ani sekvenci, kdy proběhneš, díky, Flíko. Je to tak. Ale já asi jednou budu chtít koupit rohlík, tak ti zavolám, abych nespletl, který to je. Ty mi zjistíš, jestli se to volí do, vozí do Bily k nám. Já tam pak půjdu a chci jeden podepsaný, vole. Na hrách nemám hrát jednu věc, když nic nezabíš. Ale chleba, až bude, budu vědět, že se uvidíme, tak někde ti upeču doma katem. Do pecka. Jako to bych si fakt dal. Jak to nežadu často, tak jako když to má něco, přidanou hodnotu. Jo, tím, že to je od někoho z vás, tak ochutnám rád. Hele, Vík nám píše, já odpoledne večer si dám pivo na streamu. Já teď, jak mankový čaj a kostička 80% čokolády. Jsem old, nejseš old, vole. Máš rozum konečně, vole. Občas pivko dobrý, vole. Jo, ale... konec levelu, prostě zdárek a vrátit zpátky. A já mám hodkou čokoládu navíc rád, takže jako mám pro to pochopení. Víte, 26 diváků tady, ten neuvěřitelný. Zdravíme vás, věci. Ale je kmínovej, někdo kmín, já mám kmín hodně rád, takže jako úplně v pohodě, kámo. Pozdrav všechny diváky. Zdravím, a vítej je na našem streamu, řekni jim, kde se nacházejí. A vítám vás na streamu a nacházíte se na kanálu Retrohráč. To jsi udělal ty, vole. A udělal jsem to já. Tenhle ten pořád se jmenuje Sega Mega Drive. A jelikož je dneska úterý, že jo? Tak je to Sega Mega Drive Challenge. Dokonce. Tak je to Sega Mega Drive Challenge. Tenhle ten pořád, do kterého jsme vybrali 150 přesně her, pecek, anebo i méně známých her, ale kterými si myslíme, že mají potenciál a měli byste je vidět, tak každý týden si jednu zahrajeme. Hrajeme na originální konzoli, originál KTG, vlastně komplet old school, jak nám to prostě dovolí technika. Děkujeme. Posun daroval virusovi předplatný, děkujeme. Díky, kámo. Mario, tam pustí Mega Drivera. A Sega Mega Drive Challenge je prostě pro nás old schoolovníky, a nebo i mladší ročníky, který tyhle ty hry mají rádi, nebo by si je připomněli, nebo se o nich velice rádi něco dozvěděli. Taková, já bych řekl dokonce ikona českýho Twitche. Protože tímhletím, jakým způsobem se tím zabýváme my, tím nezabývá nikdo. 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 Jsme jedineční a skvělý a boží. Kdo je víc než my? Nikdo. Přesně, jo. Vůbec nejsme sprostý a jsme hodný. Máme rádi koťátka a já koukám taky na Titanic. Jo. Měli byste nám dát follow. A měli byste nám dát samozřejmě follow. Nejlepší joypad, souhlasím se Snoopykem jenom. Je to tak, skvělý joypad tohleto. A pro ty z vás, kteří nestihnou tými vysílání, tak záznamy z těchto pořadů jsou na našem kanále na YouTube, který vám teďka určitě někdo spamne do chatu, abyste si to mohli prokliknout. Cože? Jaký sexismus? Tedy kousky sexismus, jo. Joha, tak jo. Titanic, jo, no jasně, hodně.
trochu toho brečím. Toliko asi k základu, myslím si přesně tak. Máme i Discord, kde můžete pokecat, ať už chcete něco sbírat, na něco se koukat, nebo jenom třeba něco probrat, nechat si poradit, nebo si vylejt srdíčko a vyplakat se, jak vás nějaká hra zdrtila, či něco podobného. Těch místností a lidiček, co tam chodí, je dost. Ne, prostě vole. A ne, prostě vole, ale je to tak. A kdo tam není, přijďte se podívat. Pokud vás něco zajímá, tak se nás ptejte, protože my vám odpovíme. Už odpověď známe nebo ne. To tady máme. Jen čekat kouká na vyzvednutí Titanicu z roku 1980, což je kus sci-fi, by the way. Jo, jsem Titanica nikdy neviděl, je to dobrý, jo. Bych ti to... Keep off. Jo. Je to skvělý. Mario, breď přitom kat, bude to zajímavé. Ale já bulím u všeho, ty vole, já jsem hodně citlivý člověk. I když to tak jako možná nevypadá, tak řekni, vole, já bulím u reklamy na prací prášek. Protože mu u toho ten prášek si půjdu do oka, aby měl pocit, že to je autentický, ale... Je to tak, Snoopy pokračuje v darovaném předplatném, které má od uživatele DMDVOT. Jo, díky, Snoopy, už máme 3 suby. Ještě 12 sabíků a jsme na tom, jsme na víkendovým streamu a se soutěží. Jinak Voslim dává Elden Ring zabrat, dobře, to jsme nevím, ale mě dává zabrat spousta věcí, povídání. Spousta her. Spousta her, zimě nad kákací. Včetně týhle. Ta nám dává zabrat asi oběma. Ale tam to bude prostě o té logice, no. No, píči, kam. Jsem in the house? Dáš si prdel? Ne, už nejsi in the house. Takže klíčem se přesouváš, nemusíš tím skejtem. Vlezeš sem a vlezeš na celou dobu. Ale chvělový, jo, to zakryš. Na začátku. Ale když máš klíč, tak vlezeš sem a obejš se na té druhé části a nemusíš jezdit ten postraný skateboard. Dobře, Titanic je ochudem malíři, co maluje bohatou holku a tam mu musí zaplatit sexem, ale jelikož jí to s ním nebaví, rozhodne se ho zabít tím, že s lodí nabere ledovec v zásadě, by to tak mohlo být. Vydrž, prťka. Komu se mám vybrečet na rameno, že? Pojď ty kluku. Ty vole. Moje rameno je pro tebe vždyť kredy. Já se přihlaším pokusu začnu jako Google, kde máme použít tady předmět, protože... Já jsem čekal, že se jako odrazím doprava, víš, ale ten bard protože mě, no. Mě řekl nasrat. Nasrat ti. A jo, já jsem řekl tak, a bard sedí v base. Vlad napichovač. Já se na vás už 3/4 hodin dívám a mám takový dojem, že to dřív nebo později poletí do koše, ne? Ne, to asi ne. Já už jsem tou hrou políbený a vím jako co od ní čekat, což je tenhle první level, který jsem nikdy neudělal, takže já jsem s tím v klidu. Už. Jsem se smířil s tím, že dneska to bude porod. Protože pokud zagooglíte, je moje poznámka bezpředmětná, to si úplně nemyslím. Je to? No jako Vladu si myslí, že pak budeme hrozně dobrý v týře a už nebudeme na ní tak naštvaný, ale... To my nás musíme bavit, máme smlouvu s Twitchem a musíme Udně, minimálně, no. Minimálně do 10 tady něco dělat a tato level znovu už pojít nechci. Ten musí nějak do mě dostat. Asi vím. A to je málo. Ne, do prdele. James Lee z pořadu Tvůj Sinclair dal týře na ZX Spectru hodnocení 92% ze 100. Mám to. To jsem... Proč teď tam budete nastříkat ten hydron? Já tě nemám spray, vole. Máš v ruce? Já to mám v ruce.
nějaký how to play jako, ale já tady nemůžu nic najít, vole. Ale prostě musím se toho nějak zbavit. Díky, Snupe. Jako je to tady fajn, jak se dostat dál, ale to je vypsaný jako v článku, prostě musíš přečíst ten článek, kde ti jako popisuje, co máš dělat. A dobrý. Windows už padl flashkem. Rozhodně těch cherry bomb a těch raket máme nakoupit co nejvíc můžem, jak budeme používat. Zároveň ale šetřete peníze. Jo, dobrý. To je Zebloid, je tam nějaký Zebloid? Nevím, co je Zebloid. Use the window ledge to leap right to get a clear shot at the right under the Zebloid. Jsou Zebloidy ty ufonci jako? Jo, no, a to mám dělat. To get down to sidewalk moving magnet. Get down. Ty vole, přečti se tohle na odstavec, protože já nevím, co to po mě chce, vole. Že ty jsi přečetl článek, abys pochopil, že na tom místě, kde zrovna náhodou stojíš, máš vytáhnout bombičku a mrdnout tý vozem? No na z těch okapových jen na toho Zebloida, ne? A nebo tomu krasty mu do držky teda. To tam byl krasty head asi, a ne Zebloid, viď? Nevím. Levo jsou růžové dveře, Tak já jí skočil a znova, aby trefila toho Zebloida. Pozdě. Ale aspoň to převrhnu. Tak mám se za mnou se sněh. Eat my shorts, man. Má docela kvalitně na to, že Sega nahraje ten zvuk, že mu je hezky rozumět, viď? Vedle Tool World. OK, brko, díky. Když se snažíme někam přijít na ty věci, co jsme jako neudělali, víš? Ještě tam učíme co s tím. Ale to třeba tady s Havranem.
Tak si s ní přišel o tu raketu a nic neudělal, svině. A na ten skate nechoď, na to se vyser. A se vrátíš zpátky a přes ten klíč se dostaneš na konec levelu. Jako nahoru co máš to jako? Díky Snoopykovi za Go Ninja Go. Jo, use a rocket to scare the bird on Jebediah Springfield statue. No teď jsem to udělal, kurva. Takže špatně, musíme něčem odpálit. Kurva, čím se asi odpaluje, já už nemám prachy, vole. Nechrápem, přesně jak píše Snoopyk, vstávat a pičit! Vypičit! Lidi mohu dát návod používání, debil. Handy dandy. Asi mají v píči, zpráva byla zadržena z důvodu šikana. Snoopyku, dneska tě tady ten Twitch prostě nechce. Po monstru na začátku musíš nasprejovat, píše Adam, skočit a sprejovat, tak asi koukal na gameplay. No. Čau, volali jste z budky Vočkovi, nevolali. Snoopyk píše Kundy a opět to má zadržený z důvodu šikana, tak my ti to slovíčko povolíme, co ty na to. Už něco zkusit. Ty vole, jako fakt. Že posledí, ty se vymrdal všechny už? No, vymrdal. Mě řekni, vole. Já se dávno nebojím, jsem dát monterky, tady nějaký sexuální nabídky, dobře, k raketě se asi musí chcemu. Koušel jsem šipku do ruty a nic to nedělá, ne, no, nic to jako nechce, jo. Ale když to zmáčkneš a podržíš šipku. Jo, ty nemáš ani klíč už. Nemám nic, jo. Můžu dát nějaký prach. Nakoupil bomby, no. Tak co jsi mu bombou? To už jsem zkoušel, nic. No, a... To je jako fakt hodně hell. To mi zabila, dobře. Zdravím všech 27 sledovačů. Ahoj. A my tady jako opravdu... Dneska trpíme. Odešku. A vyskočil život z toho vypadky, ne? Tady zavoláš hudky. Už máš minci. Máš minci, no, mám hudky. To víš, a skáčíš a sleduješ. Kámo, ty obruce už asi musel chytit, ne? No vypadá. Jak už jsem je bez spreje, vole. Tam znova nevadí. No jasně, vole, klidu. Už tam rád. 20 lidí, vole, 7 lidí odejde, takhle, na prase, bez ptaní, dobře. Mluvil si, no, lidi to nemají rádi, když na ně mluvíme. Sorry. Jsi kofé? Možná něco ostřejšího, ty vole. Buď jourá? No takhle, vole. Tak jo, Simpsonový je pohoda. Simpsonový jasný, klasika. Dnes jsem seděl blbě, zase. Ještě ty, nevíme. To nejsou lidi. Ty buzno! Je to, nevím, jak kutil jsem na to, normálně jumpneš, musíš to vychytat, tím, jumpem. A pak ještě štěpku doprava na tom kraji, já jsem tam jumpem. Když to nepřeskočí ten kokot, vole. 10 znova. A vy jumpuj mi to, nebo někoho praštím. Dej mi to kafe, ty vole. Dej mi to kafe a nech mě bej. Prosím, Dane. Ty vole, tak nepros a dej mi to kafe. Kokote. Není snáč, Petře. Ne, vole. Díky. Ty do prdele. Šaj na mě, vole. Díky, to by mal kafe.
Ochu, až ochutnáš kafe, to jsem dneska koupil, tak budeš mluvit jinak. Koupil kafe, víš, jako děsivý, nebo co? Jako fakt dobrý, jo. Tak vole, že já si cečky nekoupil. Jako, že mi jo. Ne, ale že bych si nekoupil nic špatného nebo tobě ani, vole. Ten to byl člověk, by ti ublížil, hovno. To je skvělej, dej to sem. Dík. Tak jo, máme život. Vy jste roztomilí. Jo, my jsme sladký jak svině. Čedar. My jsme, vole, normální reklama na cukrovku, vole. Chceš to skočit? Vyzalizli. Kde přesně máme stát, Adame? Skákat a sprejovat. A? Jak jsi to udělal, dobrdele? Ty jsem skákal a sprejoval. Prostě musíš tepit jako fakt půlku milimetru. Adam, tady. Dík, Adam. No. To je to. A něco dělej, ne? Most of them, most speaking. Eat my shorts. And it would be. Jako. Dím jo, vypělovej, vole. Někdo nám poslal keše. Dar? Někdo nám poslal keše a Vlado Vlado nám poslal $50. Díky moc, díky moc, protože díky tobě už jsme zase o klůček dál k tomu, aby se konečně kurva pořídil toho Vectormana. Díky. Díky, Vláďo. Děkujeme, pane napikovač. Myslíš, že to má na zvonku? A co je ta včela, ty vole? Zabije tě. A zabil mě očko, mimochodem. Ty co se jmul, ne? No, já jsem ho přesprejoval, on pak začal nahodil sprinta rovně a se jmul mě. Rád jsem myslel, že ten očko nám pomůže jako vyřešit nějaký další problém. No něco, problém. No. Byl akorát on byl pělovej a bez něj bys ho asi neudělal, protože by ti chyběl ten člověk, další, který máš. Další otravná růžová věc navíc. A já jsem cíp, ty vole, úplně debilně, ale. Já bych se fakt v této hře chtěl už dostat jednou v životě z prvního kola. To je můj životní cíl, vole. Dostat se v této hře z prvního levelu, kámo. No a na konci jde teda asi sejmout ten pošťák, že jo? Nemám to na zvonku, kdo mě zná, ví, vole. Je dobře. Ne, já to potřebuji pak ten klíč, teda. Mám ho. Být úplně v tom, ne? Hodu. A ten bude paint, ne? Co to je za mince? Ne, já nevím, že to je barva do spray, jako paint. Aha. Tyhle ty zebloidi se mají taky nějak dát dostat, ty vole. Další život. Prava dolova, myslíš. Tak, jumpy, jumpy. Jumpy, jumpy. Zebloid. Se musí dát nějak sejmout, to není možný, ne? Nerozumím, vole. Myslím, že ty červené coiny ti přidávají čas, ale nevím přesně. Není na čas, ne? Jo, je, vole. No je právě, že je, ale já potřebuji věty, vole, jak toho ptáka teda. No, když to vemeš a zkusíš. Jo, já jsem to nekoukal, dobrý. Jo, dobrý. Se vrátím, jo. Je to mince. A tady nějaký předtím šel ten poš. Teď utek sráč, viděl to? Je to se. No jo, ale potkáme ho ještě nebo už jo, ne? Jo, potkáme. Nemůže být takhle špatný. Ne? Postmistr. Tady toho ptakoně, vole, ještě hydrant? Kde je hydrant? Teď jsme udělali hydrant, ne? Nebo? Jsem si jistý. Když vytáhneš raketu,
bylo se hýbat. Jsem viděl, tak nepůjde. Ne, já jsem právě mačkal šipku dolů u toho a... Hydran jste nechali, my jsme nechali hydran? Kde? Vole? My jsme ho jenom použili, aby přestříkal dveře a nechali jsme ho, vole. Jo, tak vole. Pravda. Díky, kluci. Potřebuješ i nějaký upičání. Tyhle ty, no, a magnet, jo. Něco, a... něco můbuješ magnetem. Máš magnet na to zebluj, dá nestáhneš ho nějak, něco. No nějak prostě kurva musí. Hele, koukali jste třeba na YouTube, kde tam používá tu raketu na ten moment, jakým způsobem třeba on ji používá, jestli on tam něco nedělá u ní. Nebo jestli jsme třeba ve špatným úhlu, já nevím, vole. Jo? Teď jsi odpál, jak jsi odpál? Prostě jdeš dopředu. Nedělali jsme to, já moc dělali, vole, ne, i skákali, my jsme ji možná přeskočili, jenom když jsme ho zkoušeli, já nevím. A to jsme udělali. No tak dobrý, vole. Teďka toho ptáka taky si myšel, tak je tu tady. Musím to, co jiného bych dělal s ptákem. Ten si myslím, že ne to. Ne. Ten je imunní, ale dobrý, tak něco jsme udělali dál, ještě zbývají 7 goulů, to je docela dost furt, ale... To je ten pták v té noze teda špatně, vole. Mám najít se s ním, zkusíš to na tom článku? No mělo by to být některou z těch věcí, co máme u sebe, vole, určitě. A že bych ho magnetizoval, to nevím, vole. Na toho ptáka hoď tu bombu. Fakt? Jo, hodíš k němu bombu, on uletí do hajzlu. A přiběhne tam na straně PS pak. No toho psa už nepotkám teda. Díky, Adame. Díky, díky. Dolů a akční tlačítko navigate, tap to shoot. Nevím, akční, ale... Bocha na to, ono to je totiž manuál k 8-bitový verzi, kde no. Byly jenom dvě tlačítka, víš, takže ono možná... Jo. My to máme s tím meníčkem a tam se dá... A to máš tam ovládání, jakoby. Spíš mě zajímal ten popis toho gameplay, kde on psal jako jednotlivý kroky. Ale hele, já věřím tomu, že jako když budeme trošku přemýšlet na to nějaký, co tu možná přijdeme i. Jako děcko bych na to asi nepřišel, teda já bych tam tu raketu zkusil, že bych to nefunguje a šel bych prostě dál, no. A již ne, já bych to zkoušel dokola, ale jako by mě to nezabilo, vole. Psychicky. Tady se musíme nějak dostat nahoru. Ale co když před domovem duchoců zapískám? No tak to zkus. Jo, a ty okna tam musíme springnout. Jo, a nevím, jak se k ním dostat. Raketa? Když si nepe ty tlačítka, byly to všechno jednodušší, to bylo. Už tady jdu nakonec, teda. Tak, indefinito levelu. No a jako něco jsme, vole, udělali. Šest cílů zbývá jenom. Dvě jsou okna tady. A pak tam je ta bowlerama, ta hlava, tam je celá ta bowlingárna. Jo. A nemáme rakety, takže musíme pro rakety. A musíš mi na ty raketky teda fakticky kurevský odhad, jakoby. No tak ještě půjdeš po 18, jak si řekneš, který ho keři, jo? Už se asi trefuješ na spaměť pak, ne? Projdem. Jinak nás sledujete na sociálních sítích, přesně jak tam teďka píše retrohráč bot. Jako nevím, ale kam jdete, ty vole. 15 lidí najednou? Fakt jste jako takhle zdrhli, tak jo? Neskutečně. Tak jo? Ale nic. Vzlom už mi z té hudby jebe. Je to vezlom, protože mě z ní jebe taky frigouš. Doufám, že v druhém levelu hraje jiná, prosím. A většinou jo, ta Sega většinou se tam ta hudba měnila. A rozhodně 8 bitů, kde většinou byly jako nějaký 1-2 samply, tak na té sedze se to jako dostalo. Někde? Že? To nebylo? Aha.
To nám nedá. Jo, to je to spát. Dobře, stříkáš normálně. Vincička, to se hodí. Na rakete! Koukám, že tady v té hře fakt každá koruna dobrá. No to, že v těch dalších levelech už bys měl mít jako i jiný cíle. Je tam jedno okno, vole. Já vím, ale já jsem sem pak vrátit to nakoupit ty rakety ještě. Do Piky Mart. To je třeba kurva magnet, vole. Toho důchodňáku u posledních oken zapískej na pišťalku. Důchodňáku. OK, díky Adame. Thank you, rest Adam. Lákačka klasická, vole. Prostě obětuje život, no. No druhý už neobětuje, teda kvůli mě. Jak se obějí osa, tak kousek zdrhat. A pak jakoby jí přeskočit, no. Ale fakt nevím, ty vole, jako kdy je místo na to, abys prošel, kurva. Spejnul, ne? Mám stalo checkpointu za ten skate, jakoby, takže fajn. Aspoň, že učíme, jak se věnou ty skateové části, protože ta byla na život, tedy pro mě vždycky hrozně ztrátová. A hodně raket teda, nevím na co jsou ty tam hodně. Úplně... Když tady je ta boulárna, to možná nějaký raketou ji udělat pak? No, jo. Tohle nevím na co všechno. Vyděsilo to ptáka. Jsou ty tři kreténi, vole. Mám asi erotskytky. Jsme se nám normálně měli regulárně zeptat, jestli to hrajeme první kolo dneska. Dívám ten, že mám ti to flusnu dvě mince, ne? Ne, flusnu do mě ten druhý debil. Je prostě jenom tam. Ještě, že třeba nejde použít jenom jednou, viď? To by bylo velkým úspěchem. Potřebujeme koupit jakety, ne? Já jsem totiž vždycky třeba chtěl jako utírat celé lehkost, a pak zjistil, ta hra vůbec jako nemá takovýhle možnosti. No, tady se aspoň... Bowling raketou zprava, OK, díky. Máme dva cíle, okno a bowling. Okna jsou dokonce dvě, takže nemusíš ani všechny dávat. Tím pádem. Dali dvě okna? Ještě dvě zbývají. Já si hlavně rakety. Tak jo? Ty vole, jako pro úplně malý dítě, a obzvlášť třeba pokud není angličtina, to jako native language. Což v 90. moc jako nebyla nebyl, úplně. Tak jako to musí být hrozně těžký, to okno jedno tady. Já si zkusím tu píšťalku tady. Že přijde děda Simpson? Já nevím. U oken asi u tam děd? Nebo posledních říkal, nevím. Nebo u těch velkých posledních. Jo, ale něco se objevilo. Mince. Děda Simpson tě vytěšuje. Mince. Ty vole, takhle jo. Víš co, mohli to udat takový trošku jako... Jako intuitivnější, ta u toho okna nebo pod ním, mohla by třeba cedule a tam prostě by stačilo jenom napsaný do not disturb, jako nerušit, aby tě napadlo, že máš tu píšťalku použít, přeseš vole Raubíř Bart, jo. Ale prostě oni tam nic napíšou nikde a ty prostě budeš tady, jako mě by to napadlo, že mám u každého okna se zastavit a zapískat, tak debil, dokud z některého někdo nevyleze, jo. To blízko možná, nebo ne? Možná ne. Jo. A ty spáře podle mě to bude, dobrý, poslední gól. Teďka mi ten bowling teda zprava sundáme, nebo? Jo, já jsem měl fakt dojem, že tady ještě jednou okamžu, nás to jenom jedno. Nevadí, ještě mám životy a objevíme se u toho bowlingu zrovna. To je zprava, tak nevím, jestli to bude. To není úplně dvakrát intuitivní jako vole. Já bych to třeba trefil tam, že bych nejde toho, šel bych dále. No, tohle jako není úplně šťastný vyřešení. Proceed to the right, dobře.
Levada, ne. Děkujeme, Adame, víme. Na to musel zkusit, aby vám ukázal, jak to je prostě... Dementní. Tomu tomu to není dobrý. Jo. Jo, vole, poprvé jsem to dal, vole, za to snad zložím respekt, vy smrdi. No, dobrý. No za tohle tolik ne, vole, za to byste měli napadkovat, ale... Když skočíš a pak držíš Bčko, tak dáváš sprinta. Teď se neskočil. Teď dal sprinta. Beat my shorts, man. Já myslel, že mi něco řekne. Dělá jako... kozy, vole? Fakt jsem myslel, že mi ten týpek něco řekne. Že jsem mu tou bombou, vole. Tady bombou. Až poslední, že? To vás mi vypadlo z inventáře, super. No, ježi na kde, furt, má, máš... blíž? A? blíž, vole, děkuju. Dobrý. Čau, ne, nazdar OK Arcade. 130 korun OKovi Arcade. Díky Ondrás, a Ondrás nám to doplatil. Ondro, Ondro, my ti děkujeme za vlastně, chcípli kvůli tobě teda, všechno to kvůli tobě samozřejmě přejí na kvůli ruskou mě. Ale konečně, po několika týdnech utrpení, si můžete vyslechnout vítěznou znělku siťáku. Sorry, pizza Paula teď nedáme. Takže přátelé... Díky moc. Díky, Ondro. Ha, díky. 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 Díky, Ondro. Děkujeme. Díky, Ondřej. Jo, jsi fakt kamoš. Díky. Ne, a to myslím vážně. Děkujeme. Děkujeme. Vážíme si toho a jenom se na nějakého vektormena někde za nějakou normální cenu. Já to nedám. Já další celé první kolon, ale dáš. Ty vole, a co asi my? A to si říkáš na pichovač? Ale už jakoby víme, co máme dělat, ale jsme docela profíci, si myslím, takže... Teď si myslím, nebude tak hrozný. Ty hrát ty, nebo mám jít já? Mě to jde, nejde. To je. Profík ne, vole. Ty tomu zmrdovi trošku blíž ještě. Tady zavoláš tomu Mouvi. Tady vlastně, když trefíš toho pošťáka, tak máš o jeden síl míň asi. Že to je jako bonusek. Asi prostě jo. To by mohlo jakoby klapnout. Ten koš na začátku si nechal schválně, neměli jsme spady ještě kam. Musím tam vracet ten boj. Tip je dobrý, ale už slyším po druhý, kámo. Není to jiný. Možná Vlado by bylo logičtější se tam vrátit, ale víš co ti řeknu? My jsme zapomněli a je nám to uprdele. Ne, já tam dojdu přestříkat. Mě zavrátí samo, tak jsem v pohodě. Nemám problém. A už se sprayem tady jsem, no. Podané. Má vypak i na nějaký pirátský lodi a ta hra, jako já jsem jí proklikávala, je fakt docela hezká. No jako to je možný, ale jako na první kolo je tohle prostě přísný. To je přísný i na poslední kolo. Tohle stříkáš. Stříkám všude, vole. Tak jo, týpci na YouTube dávají to první kolo za 7 minut. No dobrý, Skačím, no. Že je nenávidíme. Dáme by si hrát s nima, jo? Asi ti něco sere, tak to řekni. 7 minut, ty vole, 7 minut je nekonečný příběh, já mám většinou tak 6 sekund. Frajeři za 7 minut stříkají jak diví, vole, na červenou. Ty vole, dost, jako. Chodí sem děti, vole. Já jsem ti už několikrát říkal, ať Vladovi neříkáš, že je dítě, ty vole. Teď je takové rostomilé chubínek. Ach jo. Nezapomeň to nastříkat. Do červená. Cáky cáky. Nahoře? Njou, njou, njou. Hopa. No mám chuť to utnout a pustit si jako na podklad vole soundtrack ze Simpsonovej. Ale a... Já myslím, že by s tím mnozí neměli problém. Pak jenom třeba v druhém kole se podívat, jestli je hudba jiná. Pak jenom autorský právo nás doje, bohužel. No, a to se.
kdo jsme, aby nás zastavili autorský práva. Kolik nám takhle už schodili epizod? Posím snom jich jednu. Jo, tam jsem četl dokonce. To nevím. Někdo fascinoval, jak jsme hráli všechny Streets of Rage úplně na pohodu. A pak hraješ Streets of Rage Remake, což je homebrew hra pirátský vydání. A Twitch nám to zabanuje kvůli pirátský hudbě, vole. Ne, to nezabije. No. Tady s náma ještě Vlado nebo už umdlel z té hudby? Ne, Vlado to miluje. Vlado je hlavně obrovský náš fanoušek. On má 1,90 m. Tohle, sviny. Bych musel jít někam na nákup, ještě nejdřív. Vlevo Young Červ. Podivné, co jsi? Young Červ nejsme ani jeden z nás teda. Ale Červa známe oba. Dokonce k nám možná někdy dorazí, ale nechci prozrazovat. Takže jsem nic neřekl, šmejdi. Vlado si natáčí na památku, kdo to nepíše. Vlado se kouká na kdejší klip momentu GTAčku. Ty rakety jsou důležitý. Hodně raket, hodně raket. Něco se stalo? Podivnej čet nás začal sledovat, děkujeme. Jak podivné, co si vítej tady, díky moc a doufám, že to tady s náma bude bavit. My jsme retrohráč. Každý úterý tady paříme segovky, hrajeme to z originálního hardwareu. Každou středu tady máme onlineovou ligu v bojovkách a zbytek týdne prostě streamujeme hry. Vlado se drží ale mele z posledního chudák, ty vole. Dobrý. Siťák, ten klip byl legendární. Teď chce v mým upravený překladu toho, co napsal. Byl legendární. Byl legendí. Kdo to říkal? Jirsa. Jesič. Takže když nastříkáš pošťáka, je na strany, to si pamatuju. Jo, to je vždycky. Na pošťáka se nestříká. Dobře, budu si to pamatovat. Ach jo. Zásraný pták. Ale jde to líp, když víš, co máš dělat, víš? No jasný, tak teďka už to taky dáme za 70 minut. Jenom 5 goulů, že jo? Já ani nevím, jako od koho tam ten klip je, ale... Je tam 5x, takže od většiny lidí, co včera koukali. Koukalo jich asi 7 totiž. To je slušná úspěšnost. Dneska třeba neklipuje vůbec nikdo. Asi tak není to, že? No, jasný. Vůbec jsme dneska neřekli nic vtipného, my jsme ubozí dneska. Nudní a patetičtí. Ty jsi rozměžňovej, nebo co? Jo. Rozměhňanej. Z tohohle už. To seš moc blízko. Ty nazbíráme coiny. Jdem si pro výplatu. Jan, pašte nám jenom vetřelčáka. Jinak čau, lo. Ahoj, lo. Na čím že to hrajete? Sega Mega Drive. A celá ta challenge se jmenuje Sega Mega Drive Challenge. Vybrali jsme asi 150 her. Tamhle v rohu víš, že to je challenge číslo 47 ze 150. A každý úterý tady drtíme jednu z nich, takže se jí dohrát, vždycky ukazujeme ten hardware, jak originálně vypadá a to. A kdyby z toho chtěl vidět víc, tak dokonce máme YouTube a tam najdeš záznamy z předchozích epizod. Nemáš tam kříčník. Máš tam lomítko. To je další. Tady je náš YouTube a Lao ti tam dal náš popisek. A Lao, díky tomu, že jsi tak hodnej na nás, tak my se ti odděčíme. A díky tomu, že nám tady vždycky voláš toho vetřelce a dáváš nám spoustu chytrých rad, tak já jsem se rozhodl oplatit. A tak zmizí Mega Driver. Na týhletý mešce. Tak vám ukážu jednu fotku z Arcade Fighters Challenge, která je úplně skvělá, teď se mi ztratila. No, Lao i paní Laová mají rádi vetřelce a tady je. Je tam. Že já ji skryju, neviditelně ji takhle zmenším. Tady je jedna fotka z AFC turnaje, který jsme pořádali v arcade hrách. A... Děkujeme za odběr a tu fotku já bych ji nazval... Klidně nicknamem našeho nového uživatele. Tu fotku bych nazval podivné cosi. Takže dámy a přátelé. Tohle je Lao. Kdybyste nevěděli, jak to vypadá, tak tohle je Lao. Nechápu, jak tohle vytvořil, ale je to skvělý Lao. Děkujeme ti. Tohle je Lao Jan Pašta. Děkujeme Lao.
Predátor Deevoluce. Kornáutky. Nazdar, pane. Čus. Deevoluce. Ještě mě bojí ubalo to, já tomu věřím, ty vole. Já tady pískáš, ne? Nový odběratel Filip Žondík. Děkujeme, děkujeme. Na půlce 412, Monka, čau. Pískal tam. Já už to mám zčátku, počkej, ještě nepískal, já tady ještě zkouším prachy někde by to vydundat. Hele, a kdo nám poví, co máme dělat s tím bosákem potom, protože to je fakt divočák, jako. Díky moc všem, co si nás tady taky předplatili, už máme 3 suby z 15, ještě 12 subů a bude víkendová speciální. Byli jsme na Detonation Sales v sobotu, nebyli. Nebyli, nebyli. Hele, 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 cash, cash, cash. Jsi napakovaný. Taky bych chtěl mít dědu, na kterého zapískám mu duchu nějakou, mě vysype prachy. Rozhodně. Celých 10 korun, kdybych dostal vždycky. To nevím, proč jsem udělal. Ano, to byl facehacker. Ale já bych pak potřeboval tvoje žena, jak se specializuje na ty alieny. Já bych něco scháním a dlouho to nemůžu sehnat. Kdybychom se pak mohli jako třeba jako pozeptat, jestli náhodou neví. Nechci to tady jako úplně ventilovat, jako dost intimní. Jeden gól poslední. Vůbec nevím, který teda. Jsme neudělali. Ty sochy jsme ho sestřelili? Jo. Ale Adam, jít úplně doleva obrazovky a střílet na něj. Miki ti bude házet míčky. A máš je na něj odpalovat. Ty vole. A do toho střílet bubliny. To asi nedáš úplně. Přesně živý. To nejde sehnat nemá. A co sehnat jde, to ti přece nevyzradí. Aha, moc díky, no. Papi, a jak máte rádi kolejnicové střílečky? Kolejnicové co je kolejnicová střílečka? Jako myslíš, že nás to důma? Jinak pokud máš rád Retronation, tak s nima jsme taky streamovali, měli jsme je tady taky jako hosty u nás, ještě když jsme začínali ze startu. Najdeš to na YouTube, když tam zadáš retrohráč Retronation, tak hráli jsme Crash Team Racing s nima. Ne, na Stelo Rail Shooter, House of Dead a podobně. Ale máme je rádi, ale jako spíš se užíváme jako v aréně, než by jsme je nějak shromažďovali, sbírali, hromadili nebo cokoliv jinýho. Jo, třeba House of Dead, jo, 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 kluci, už jsme se tady k tomu dobrali. Já si myslím, že jako úplně tento náš žánr je prostě beat'em up. Určitě, na tom se shodneme. Jak můžeš někomu namlátit tlamu, je to nejlepší. Ještě k tomu v kooperaci. Si nechat kdykoliv. OK. Oh. Byla ta včela ještě? Jo. No, tak tohle znova nedám, protože tohle je fakt píčovina, vole, úplně. Musíte rozběhnout. 100% nejlepší z toho gamesek. Hele, každý musí něco jiného, ale my... Takhle, i když jsme nevysílali, tak tenhle žánr jsme pařili nejvíc, si myslím. Určitě. Že prostě jsme se sešili nějaký pitíčko, sedíme, hrajem, tak jsme ty beat'em upky hráli asi jako nejčastěji. Lao existuje, je to takovej ten boxer tam přidělaný v tom automatu. Víš, takovej ten, jak si to napíše ty body, jak uzdal ráno. To je ono. A jinak jako nějaký kolejnicový shoot'em upky jsem hrál i na tom, nebo střílečky jsem hrál i na PS3 ještě. Jak byl ten PS Move, to bychom si mohli někdy pořídit, hlva sranda, víš to, jak prostě míříš to, kum těm uhlášem no. A střílíš. Ale jako ve sbírce nic takového nemám a právě jak jsem teďka říkal, nemám ani ten PS Move, no, že bychom museli někde sehnat, třeba na něj vybrat nějaký donatky a pořídit ho do sbírky. Uvidíme, všeho do času. Jedno, druhý, oba. Aha. Říkáš. Říkáš, stříkám, stříkáme. Jo, jo. A můžeš si nakoupit. Když gouly jsou hotové, a to okno tady je jedno. Jo, aha. Takže jsem se nepletl. Tak jo, tak jsem se pletl já. Jak zdravíme všech 24 diváků, povídej, jsem se trošku chtěl. Ale teď Rail Shoot demo je momentálně dostupné i skrze browser. A je to fakt paráda, máme tam linka. Okay. Pointer Rescue Arcade.
Že kluci někdo na to klikněte a řekněte nám, jestli to je chyták. Takže Maggie nám bude něco to, jo? Tyhle jak ve snowboardiáci, protože jsme. No a tam fakt je Maggie. Ale... A musí se lehnout, když mu hází. Jump up. No, když seš úplně vlevo, tak totiž hází nejdelší jako trasou, takže máš největší šanci ho trefit. A on mu hýbá uličník. Kolik máš životu? Doufám, že aspoň 60, ale kolik jako... Ne, on to už nebude. No. Yes, ty vole! Ale jako... Oh! Legendírní. Legendírní. Máme poslední život. Pak to bude znova. Ale ne, to bych jako... Teď si možná poslechne jiný soundtrack. Level complete, pánové a dámy. Dobře ty, Adame. To byla naše nápověda. Je to klasika, ale s myší se zachutíš. Úplně moc nemyšlujeme. Já bych asi radši stříhal tím movem třeba o tom PlayStationu něčím. Je to tam? K virus, díky, Brko, konečně, vole. Takové, to na tobě. Final collect all sorts of heads. Hluba jiná, přátel. Ground and people of heads. Co mám? Máš tam schazovat klobouky. Z hlavy klobouky a všechny čepice a píčovinky. A fialová mě nezajímá? Ne. Musíš asi zjišťovat, jestli to je vetře, když to je vetře, tak to schodit. Tady nemá klobouk. A změnil se soundtrack, to je docela dobrý, to tě bude zabíjet určitě. Teď nevím, co mě zabilo. Jedno z toho. Tady. Ok, zkus se stane třeba continue. Ten se nabídne. Game over. Ah. Takže jdeme znovu první kolo, přátelé, jiná hudba, ne. Teď už život nemá smysl. Vlado, mám pro dobrou zprávu. Hudba je zpátky. Jampaj. Tak mám na znovu to kolo. Jo, ty už to máš najít. Hele, kliknu se na to a je tam Katův sextape. Líbí? Dobrý? Jaký? To? Předplatníčko? No to pak zažil, Petr. Přísahám na vlastní hrob, pokud kliknete, neobešel vás to a váš byt Bejny. Ale na stream věřím, že by to bylo divné. Ale v klidu. Kluci mají rádi tyhle ty divný. Vlado, už musí jít. Nemusíš, Vlado. Jako peklo to trochu je, no. Ještě jak to má být jako tahavý zvuky, musím říct. Fatalita, přesně. Je to tak, no. To se jako úplně podle, ale... To jde jmenou damage tady už. Až na ty dva dementy tam. Jenom náhledy ne, vypadá to jako virtual cop a za demo chtějí doláček. Vlado dává 45%, protože to bolí do uši. Dává 40% jenom díky hudbě, ta ho baví jediná na to. Vrko, dobrou ne, pane. Ne, pojď nikam. Tyťák, 65. Vlastně díky tomu, že jsem trošil toho Moua, tak nemusíme tam dělat to okno, ale jako bonus, myslím taky. Když ti uteče, tak prostě to... Smolík. Prostě smolíka musíš koupit raketu a udělat okno. I'm looking for alcoholic. To je jiný joke tentokrát. Jsem říkal předtím. No. Dobře. No damage. Vlao taky 45. No, vy jste přísný. Já jako u tyhle hry to asi chápu, není úplně jako nevratná, no. Když se budím panu toto... Jo. Ale ona ta hra jako bude asi fajn, když víš, co máš dělat. Problém je těch prvních 300 hodin, to je, mám z toho stejný pocit jak Red Dead Redemption. Prvních 300 hodin trpíš, než se dozvíš, co máš ty řadě. Já jsem to na Commodoru a nikdy jsem to nepochopil. My už to chápem, díky Adamovi. To trošku, jo, takový. Jako je tam několik klíčových věcí. Mít hodně coinů na rakety, když mít aspoň jednu tu házecí cherry bombu. Oceníš tam ty věci, když se bez nich obejdeš. Myslím ty věci, jako je třeba ten klíč a nebudeš procházet tou budovou, tak vlastně díky tomu ušetříš jako víc těch coinů, no, ale se radši připlatím za lepší cestu teda. A co ty bomby jsou na hovno? A jo. Nahoře, bo máš růžový kytina. Stane se tam takhle nic, jo. Jo, dostane. Nevím, protože mám vždycky tendenci to jako obcházet zprava celý. Se dá jít třeba pod něj jumpnout. Kdyby rychlej.
Tak. Take. A nikdo do úpravy neodešel, zůstávaj tady, je to dobrý. Handy dandy. Hele, hele. Hezky, ale nahoře máš ještě potřebuješ. No tam stejně ve finále musíš, takže to úplně hovno. Je to jakoby... Díky Lao. Díky moc, pane. Tohle, toho se jmenuješ bombou. Tu máme pejska. Kredit. To nebudou hodit ve čtvrtek. Je to ještě nějaký. A proto mi tam zbylo to okno navíc, protože jsem zabil předtím pošťáka taky. Je to tak. Dímo, pěkně. Good job, Jan. Tady jsou dvě mince, myslím, kámo, kdyby jsi chtěl. Já už si myslím, že jsem to pročal. Proto? Ne, musíš se podat, skákat, ne tady. Tak jedno, co? Možná. Na co je ten magnet do teď? Hele, na co je ten magnet? Přišel na to někdo? No. Může zase nějaký další bonus, že můžeš jako vynechat jednu další bonus. Jo, jako je to možný, že se něco tam jako ušetří. Tak fakt konečně celá více. Ale ne. No jo. To dohrajeme, jsme připravili aspoň o body. Si zasloužej, zráci. Tady vyvokníš to, tady jednu necháváš na schvál. Já jdu pro prachy. Co je? Jsi nějak zbláznil, ne? Víš to házel jinak. Asi mám moc peněz, tak je větší kokot. Teď ty okna, pak bowling. A pak doleva na tu kašnu. Jo. Dětku posranej, nemůžeš to jít ještě jednou? Ty ne, co? Ne. Ta raketa je docela skurvená, jako na rovinu. Skočím tady za Bega, nebo jak se jmenuje? Boba. Ne. Nedá se rozběhnout a skočit. Ne. On se začí rozebíhat tím samým, čím skákáš, že jo? Když se rozeběhneš, tak ti prostě už jako neudělá pak jump. Aha. Tady odpálíš to. Takhle jdeme na toho malého tyrana. Jo, ono to vlastně jako není dlouhý, když víš, co dělá. Kolo. Ne. To je prostě jedna z těch her, jako fakt musíš jenom zjistit co a jak, no. Pak seš v pohodě. Ale jako já musím říct, že jak se stáváme dál, mě to baví ta hra. Já nejsem z toho úplně jako transu, že bych jako už to nechtěl hrát. Byly tady hry, u kterých jsem trpěl s každým dalším pokusem a tohle to rozhodně jako není. Dokud vidím, že se někam posouvám, tak mě to baví ta hra. Ne, prostě já je nedám, tyhle dementy, nikdy. Jo. Hele, Vlado, která hra byla tak moc trpitelská, pokud ne tato? Hele, za mě třeba Lara Croft na PS1.
A teda pokud se nebavíme o Segu. A o Seze taky tady bylo něco, to už jako s každým dalším pokusem jsem z toho byl fakt nasranej. Už nevím, co to bylo, ale... No, kecám a vole, pičo, vole, běh jsem tam, když byl rychlej. Tak celý znovu, jo. To jsem Segu, ale ta byla legenda, vzpomínáme. Jo, na Segu, ty vole, co bylo třeba v strašně? Vole, jo. No čopliv, to je hroznej, ty vole. Tak čopliv tady je strašidlo, no. Nice. Jo! Lion King. Hele, ten mi nevadil. Ten taky ty další pokusy už byl v pohodě. Pak bylo něco... Vím, že ten Terminátor mě trošku drbal, ale pak, jsem, pak nás to, začal to, pak jsme ho skoro udělali. Ten Robocop byl takový teda zvláštní, vole. To byl docela těžkej, Robocop teda. Ten se s náma jakože moc nemazal, ale... Ty vole, co nás to tak jako deptalo tady, co jsme to hráli, co bylo úplně fakt jako hrozný. No když to, já si nespomenu, už mám to malinko bude, abych viděl seznam, tak ti řeknu, vole. Imodka. Helikoptéry na Segu, ty jsme trpěli hodně. Vole. Jo, to bylo hodně špatný, no. Ten arkádový port byl už jako lepší, ale ty Segový byly fakt děsný. No jak se pokud, no. Desert Strike? No tady není, jo. Jo, protože máme všechny písmenka v nápisu Maggie, ale nevím jako kde je získat moc. Ježí, ale co teď ty vole? Můžeš po něm vidět? A kde to je? Jako proč tam nejde ta Maggie a proč tam nechvíli ty písmena vole? Tak vlastně smáš, že jako bez ní toho bossa nezabiješ, si myslím. Je tam počítá. Teď co sejmu? Ačkem střílí? No. Už mi to nikdo neřekl, ale... Já tam skákal za tou Maggie, kde byl. Ještě taky dělali půl, podle mě. To možná lepší, že ta Maggie ještě. No. On dává asi jako větší damage, no, jakože ti pomáhá, ale... Immortal vám taky moc nešel, ale ten byl dobrý. Taky nebyl moc intuitivní, některé věci nás tam srali, ale... Ale pak jsme si ho jako bylo, ušáli. Bylo to fajn, bylo to fajn. Za to příští týden nás čeká absolutní zapomenutý poklad pro Sega Mega Drive. Je to tvoje, kámo. Absolutní fakt jako zapomenutý poklad. Já to takrát označil tu hru, takhle, s tím názvem. Je teda víc her, který bych takhle označil, ale fakticky tohle to je jedna z her na Sega Mega Drive, která je hodně opomíjená, nebo jako málo kdy o ní někde slyším. A zároveň je ta hra úplně úžasná, ty vole. Ta hra je fakt úplně v topu za mě. Jo, kdo neznáte, tak fakt příští den přijďte, protože ten stream bude skvělý, ať tady bude spousta lidí nebo jenom dva. Tahle ta hra je úplně úžasná. 16. srpna 1930 Second Samurai 2. Pokud to neznáte, jo, to, tak jo, ona tam byla zlá s ním, jo. Pak byste měli dorazit, protože ta hra je úplně úžasná. Pak je to úplně střela. To je fakt skvělý, ty jo. Jo, neznám, ale vypadá dobře. Fakt na toho Second Samurai, kdo ho neznáte, přijďte se podívat, ta hra je úplně výborná. Ty péčka ti skládají to jméno totiž. Aha. Ty zabitý vetřelci. A ty by si měla jako schazovat ty čepice, ne, z hlavy. Do obchodu nejde jít, Red Shop? Ne. Neříkaj, že se tady nedá nic nakoupit, vole. Keep my shorts, man. To by se vcípnul. Vole, koupil. Písmoch, asi nevím. Nevím. Takže jim nesmíš, jo, skákat, ale bere to život. Že ve třeba se ty čepice nemají, tak tomu nerozumím. Mala samopsalo, že máš jako srážet ty čepice z lidských hlav, ne? Lidských asi ne. Teď ne, teď jde k tobě, až byl od tebe. V obchod s čepicema? Ne? Okay. No jo, ale... Sorry. Jo, můžeš, no. Co ní životák? Když běhat pořád sem a tam a vychytávat vetřelec.
ty brýle, vole. To nechat zapnutý ty brýle. Mě to mate, jak to je celý zelený, člověče. Tak díky, že za půl hodiny skončí stream, takže ještě si to dáme. Po případě navrhuju, jestli tam je nějaký cheat na to, aby se dalo přeskočit do druhého kola. Jo, hele, First Samurai byl jakoby takový první díl toho Second Samurai, protože Super Nintendo si First Samurai stáhlo k sobě. A oni udělali jako nepřímý pokračování, že Sega nechtěla toho First Samurai, chtěla něco jiného, tak udělali Second Samurai, obohatili to nějaký multiplayer. Je to od toho First Samurai dost jiný ta hra a je úplně skvělá, fakticky se na ní přijďte podívat. Adame, zkusí se pojet nějaký cheat na to, že bychom přeskočili do kola, vyhodnotíme součas, že jsme ho nedali prostě, protože už to nechce dát znova. Jo, jako to je hrozně přísný ta hra. Hele, Dragona Bruce Leeho už jsme jeli, toho jsme dokonce dohráli. Najdeš ho na YouTube záznam. Tam je přímo seznam videí, který se jmenuje Mega Drive Challenge a když tam vlezeš, tak ho tam najdeš. Ten mě hodně bavil, Dragon, zkusím. Skvělá versusovka, jakoby pokud ji nechceš hrát jako versus někdo, protože si nemůžeš vybrat postavu. Ale pokud ji hraješ, jako máš rád nějaký ten story mod ve versusovkách, tak to je úplně skvělá na tohle. A krásně popisuje ty události i z toho filmu, jakoby. Tak ten jsem posral. Prosral. To taky. Mario tě hodil YouTube, ale já mám dojem, že Virus už nám dával follow na YouTube. Jo, je to můj. Nebo to byl někdo jiný dneska. A i náš Facebook můžete sledovat. To je nějaký skvělý. I náš Instagram, kde jsou teďka fotky z Arcade Fighters Challenge. A taky Discord, kde si můžeš s námi pokecat. A díky Mariovi za skvělý promo. Tak no to jede. Ale bomba, dohrál jsem ho snad 100x. Je tam takový docela blbý intuitivní to, že ho na konci musíš přeskočit s tou nunčakou, jako. To bylo takový no, to docela... Bylo zvláštní, no. To bylo takový na hovno, já to moc nemám rád, když máš jeden pokus na to a ještě to je takhle složitě jako na dohrání. Ale jinak super. Ahoj Punky, čus. Vítej tady, vítej. Čau, pane. Jinak no, pokud je mezi váma někdo, kdo u nás ještě nemá follow, tak doufám, že to napravíte a ten follow nám dáte tady na Twitchi. Vás tady je docela dost, pokud se nepletu, kolik tady máme 939 sledujících. Já doufám, že brzo už překonáme tu tisku konečně. Kdyby šli za ty prachy aspoň dokoupit životy, viď? Ale to jako... Že by si skoupil ty vole 10 životů prostě a zdárek párek, ale... Nejpadá to, no. Ale tohle jakoby moc friendly fakticky není. Virus... Je jo? To je docela seres, skakuje z okna a v tu chvíli ho nemůžeš hitnout, že ním proskočíš, vole. A docela teďka tady hodinu proskakuju skrze to okno. Ty kolize objektů jsou tak jako zvláštně vyřešený v této hře doopravdy. Už spěchám, vole, už mapu. Play. To je vlastně úplně jedno. Handy dandy, zemřela Sandy. Vlastně. By the way. Tak jak se jmenovala ta dcera ještě? Sandy and fuck you. Nevím. Mandy, fuck you. Kudvol to je jméno. Já vím, co myslíš, ale jako jméno nevím. Já si musím zase to pustit někdy. Já jsem dokoukal teďka je? První sérku. Na HBO nebo na někde? Já si myslím, že možná na obojím dokonce ten Ash zrovna. Nemám jí koupenou. Všechno bombu nemáme. Lebo jsem zabudol.
Ojo, to se nedá svít. Jdeš do bombárny. Není bombárna. Hele, cheaty jen před Game Genie, ale mohl by fungovat. Konečno životu, to asi nevím. Zase jedním, co tam je, mezi těma cheatama, no. Popus tu bombu a raketu? A jenom po jedným bylo, protože jsem zmatený. Fakt? Jako fakt? Fakt jsem to udělal. Cheaty jsou jenom na konečno životu. Tak jo, no. Jdu spát a usnutí si asi pustím Simpsony, mějte se. Ahoj, Vlado, díky, že jsi tady byl, čus. Pošťák pet, má ale skurvený svět. Vždycky. Také tu jsou, ne? Tady ne, nebo ne? Ne? Hej, hej. Ta hudba je pak smrtící, tyvo. Skvělá. Dám si jako vyzvání, ještě na budík nejvíc, to bude ráno. Tyvo, bych spáchal sebe v nežbůdně. Každý třetí den minimálně. Tak jde. Hleda by měl dan Sega Game Genie cartridge. Nemám, měli jsme ji tady, cartridge. Ukazovali jsme ji tady na... Když to byl díl, kdy se hrál Dick Tracy, který tady sebou měl Martin Zeman, tady má ve sbírce, já ji ale nemám. Takovat level šlo na Amize. Tak to je mi kouknu, Adam. To, co tě platíme. Jo, protože my tě fakt jako hodně platíme. Proč to z toho inventáře vždycky vyskočí, to mi úplně sere. No jako tohle to není úplně nejšťastně něco udělaný, ale a prostě to tak je. Na druhou stranu můžeme se rádi, že v týhle týře vůbec nějaký inventář je, vole. Mám ještě raketu nebo ne? Ne, musím si ji dokoupit prima, vole. Nezapomeňte všichni, než odejdete dát týře hodnocení, na kolik procent se vám líbí. Odměna. Myslím, že už máte takovej docela jako... Osm. Máte takovej docela... Díky, Poltergeisté, díky. Myslím si, že už máte docela takový asi střízlivý názor na to, jak tahle hra bude dál vypadat. Jsme viděli dva levely. Jako je tam fajn asi rozmanitost, předpokládám, že v každém levelu máš nějaký jiný úkol, že děláš něco jiného trošku, jo? Ale... Asi ano. Ale jestli to týře zajistí procenta navíc, anebo spíš víc. Páchanej sebevraž, to těžko říct, no. Jako je to... Je to fucking hard. Někdy řekl fucking Honza. Když si představím, že to mají hrát malí děti. Ale toto asi nebylo cenu úplně na děti tak hrát. To je Nemesis. Jak nic. Ach. Ty kurvo. Panky dává 70%, Mario 68. Lenza, ahoj Leni. Zajím na tohle jsem se těšila, ale vypadá to podivně. Není to úplně jako zázračná hra, no. Ale jako není špatná. Jako ku podivu nemůže být jiná, tyhle. No, jako... Čekal bych od trademarku Simpsonových úplně jiný žánr hry, nebo něco takového jako trošku. Čekal bych třeba, že to bude fakt hra, kde si zahraješ jako i za homieho a podobně, ale on ten debil prostě nevyskočí, jo, a nechá tě stěžovat ty otrenky, vole. Jo. Tady když už přeskočím svoji Nemesis, ty vole, tak mě tady zajebe takovejhle, vole. Až do toho nemusíš to řešit, jo.
Když se jimiš uvedem gol navíc, nedá nic se nestane, už jsem to předtím taky udělal. Nic ne. To ne, nic to neudělá, Petře, nic. Promiňu, ano. Nic, kurva. Tohle. Teď je v prdeli a nic to nedělá. Hele, ale tahle jakoby... Je to taková ta učící se hra, pak vědět. Jsou hry, které bych pak zatratil mnohem dřív, jako. Je to ta hra prostě, které se musíš učit, jak řekl Petr, a učíš se tím, že opakuješ, no. Teda jako to opravdu hodně. Jo, pak jako budeš hodně v pohodě, můžeš si to hodně dlouho pohrát, než se někam dostane. Ale některý, no, některý, spousta věcí je vůbec, nejsou intuitivní, takhle. Jo, takže věřím tomu, že bez nějakých nápověd nebo pomoci, to musí být hrozně frustrující, jako hrozně. Vědou zdává 43%. Je vidět, že tahle ta hra jako u vás je někde kolem té 40 celkem standardně. Když to by měl skákat, tak by to měl trefovat a bude v pohodě. No damage, kámo. Yes. Tyhle hře se naučíš, kolik vydrží karty, když hodů o zeď. Ale jak jsme ani vybrali ty prachy, myslíte, že ještě můžu zrušit objednávku? Ne. Ne. Já si myslím, že jako do sbírky ta hra asi... Já si myslím, že cokoliv se Simpsony mají do sbírky, fajn věc. Kapuce je 42, ale musíš si to vyzvednout, kámo, jako odměnu. Je tam odměna za jeden bodník, jmenuji se odmoci. OK. OK. Go to the Springfield Shopping Mall and collect Kolek them all. We must not fail, jasně. Myslím, to vydrží celá konzole, ale to je... Source of head, can out people's heads. Jo, ze spoda to musíš naskočit. Ne na něj, ale ze spoda. Ty vole. Aha, víš? Tak to už není vůbec intuitivní, jako tahle věc teda. Tohle mi ze země, tohle znova, jump. A ještě 20 jich máš, takže tady budeš prostě pařit. Těch 20 nenazbíráš. Fajn. To asi nemusíš kouknout. Nesmíš ale na něj. 18, tam mě uniklo ta 19. Jo, ty geško, ty vole, ty vole. Tohle to je jako docela opasa tu. 30. 17. Bych se klidně vrátil, oni budou asi chodit, no. A myslím, že to já tam říkal. Tam rašuji zleva doprava. Tady si nazbíráš máč pomoc, což by jako asi mohlo být docela fajn. Hmm. Že bychom ještě druhýho bosse mohli vidět, myslíš? No. Hezký. Dvě písmena na máč ti chybějí. Jedno. A zbývá 16 klobouků a čepec, co musíš dostat. Kusil jsem ho. To úplně nechtěl, no. To nebyl úplně záměr, jakoby. 15, ale započítalo ti to ten klobouk. Ten není nic. O, má sladká Marjorie. A máš Marjorie nabitou. Takže ve třece už asi nemusím hlídat. Hajzl, chtěl mě diskreditovat. To bylo hodně těsný. Chtěl mi vlíst pod můj skok a říct, že jsem ho skočil. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Nějaký kloboučník, pojďme, pojďme. Dobrý den. Dobrý den. Tak ale do prdele. Hra, kde ti dochází čas a je to o tom, jestli ti random přijde klobouk nebo nepřijde. Dobré, to je fakt super. Jo, to je hudba jak v Baumaxu. Nevím, nechodím do Baumaxu, ale věřím, že to musí být podobný. Nutí tě to nakupovat, mám chuť si koupit klobouk. Jo, teď můžeš.
A měla tupé, teda to si mi úplně taky zrazu. Tupé to mohl chtěl říct. Má čepičku, ale ten už to asi nesmíš. No jo. Prostě je kam. To asi není tupé. Bíže. 12. 11. A čepice? Duhá. Ty vole. Tohle je nepříjemný, jo. Tohle. Nesmíš se pobláznit. No, tam se leze, vyleze, vyleze plešatej chlap, ty vole. To je změna? To je bug, podle mě, ty vole. Jsi asi v pekle, jo. Pělý, jako tohle bylo fakt dobrý. Taky se mi to líbilo. 11. Kdyby mohli zespawnout nějakým normálním způsobem. Nebo musíš jít dál, no, třeba. Jak ti to tam začne posílat. Kretény. No, ty kruhy jako v tom množství, který se v zásadě... No, když se spevnou, totiž když jdeš na určitý místo, se postavíš. Já jsem se na ně postavil, jsem doprava doleva, on se sem postavil znova a on to spevnul dva za sebou, podle mě. Jo, chápu. Jednoduchý skurvený bug. Marč, já jsem tě hned poznal, seš to ty svině. Matka vole. To tohle bylo těsný. Můžeš běhat, ne? Můžu, ale vždycky, když to udám, tak se vženu do průseru. Láo zase zkouší příkazy. Ty vole, tak to nevím, jak jsem dělal. To je hustý. Občas sám nevím, jak někdy vydělám. Ty vole, dělejte, tohle to fakt jako není moc zábava teda. 7. Jasně. A dáme furt nic. Časem, nebude. Ale určitě to nebude plný, bude to jenom OF. Může i on defense, on můžou být dva kory, co generujou jednu věc. Jo, to můžou, no, ale co budou. Je přímo na písmene. To byla svině, ale ne. Ty... Na obruč. Klasická nákupovací obruč. Tak no, byl by jako docela milý nějaký život nebo něco. Tady není vůbec si zase bránit, to bylo dobu, viď? Úplně jako... Zatím to jako nevypadá. Go fuck your sa. Teď z toho budu žít, ty vole. To je špatný. Teď to bylo ufounek. Tak 6 klobouků. To je fakt zoufalý tohle už. Ten začátek byl takový víc friendly, teda. Tady ti jde, kloboučník. Och. 5. To je stíne. Ty vole. Ale houby. Tedy, budem. 65%, ale jen proto, že to je Simpsons. Mám to podobně, hele. Tohle nebude dobrý. Zajímavý, že tehdy s těma jsem snad byl fakt takový ptákoviny jako většinou. Že třeba hry s těma, hry s Flintstonama naopak jsou všechny úplně excelentní. Excelentní. Kdyby je dělal ek, ale to jsou fakt hovna. Ne, je zproměnutí. Ne, jako nechci být kluk v té hře úplně zlej, ale... To nedělej. Pěkný. Jasně, kdyby to bylo... Simp Daughters, tak bych dal víc. Simple Daughters, Lao, víme, co má rád. Nevím mu, co dá, ale to je asi... Poslední. To. Něco s dcerama, takže... Ne, ale je to jedno v zásadě, poslední klobouk. Nebo je dobrý? Ten je tady do obchodu, už nemá co mohnit.
A chill tohle, tak. Co bude s těma kloboukama? Jak je šetřej teďka? A? To mělo dát? Máš to, musíš asi pokračovat dál. To je zase jiný, jiná frekvence, viď? Mhm. Jak budou ty papílový tašky agresivní? Nebo víš, že jde ta obodu zase. Pacha, jistek. To mě doskočí, ne, snad. Jako sorry. To byl konec. To byl poslední pokus. Asi jo. Přátelé, já si myslím, že dneska ten stream asi do 10 ani do toho. Ne, nebude. Já myslím, že to, tohle bylo jako do 10. Já myslím, že už máme nervy úplně nad rancem. Pochopili jste, o co věřím tomu, že i mám už docela tinká v hlavách, co? Že to byla 47. challenge The Simpsons. A dokud jste se bavili, přátelé, vidíme, no hele, hele, jsme tam, už to vyteklo. Takže snad jste nás viděli. Takže přátelé, já ještě jednou připomenu, že nás čeká tohle. Tohle teda taky jo, ale čeká nás, ne, ty vole, to, já jsem dal nějaký jiný scéně, nebo co tam není? Tady banner. Vymazal rovnou, hele, tak já to ještě jednou takhle zobrazím. Čeká nás Second Samurai příští úterý, to bude obrovská pecka, fakt jakoby, ať to znáte nebo neznáte, tady doporučuju dorazit, protože to poznáte a ta hra je fakticky úplně úžasná. Second Samurai Sega Mega Drive, velice, velice, velice skvělá hra. Hele, Rail už dávat nebudeme, my většinou kolem 10. hodiny končíme naše streamy. A hlavně v úterky máme fakt jenom Sega Mega Drive Challenge, takže to věnujeme vždycky jenom jedný hře na Segu a to je tak nějak všechno. Ale už je podivné, co si na to mrknem, zjistíme, co to je za hru a podíváme se na to. A co jsem chtěl teďka říct ještě, tak je... Mějte se rádi, to samozřejmě, ale samozřejmě streamujeme i zítra. Zítra nás čeká naše onlineová liga v bojovkách, takže koho to zajímá, tak je to tady ten odkaz, mrkněte na to. Najde tam nějaký další informace, záznamy z předchozích klání a tak dále. Kdyby se chtěl někdo zúčastnit, stačí se registrovat, vlastně jinak je to úplně zdarma, ten fight kit funguje. Je to dobrý. My vám moc rádi poradíme i jak to celý spustit, když se k nám přidáte jakoby na Discordu a tyhle ty věci. A ještě teda dodám jednu věc a tou věcí je, jestli to tedy najdu, vůbec to mám. Takhle nejde. Prvně povídej zatím. No já jsem chtěl říct, že když se zaregistrujete, tak je to vlastně registrované partnerství a myslím si, že by se vám to mohlo líbit, je tam dost dobrých lidí, kterýma se velice pobavíte. Partnerství. Byli, jak jste řekl, krásně. No, takže ten dopředu, že jo, teď jsme se získali jako publikum a komunitu. Dotace a takový ty sečky. Jasný, no a zítra teda tohleto, kluci hlasovali, odhlasovali, že většina z nich chce, aby se pravidelně hrála jednou měsíčně jedna hra a tou hrou je Street Fighter 3, takže zítra začíná první zrovna klání ve Street Fighteru 3, takže kdo má rád Street Fighter 3, ať dorazí zítra 19 hodin sem na kanál Retrohráče. Připomínám, už to je i na Arcade Drive, migrovali jsme sem, je to tady na Retrohráči, takže zítra, když přijdete od 7 hodin, tak... Tak si můžete zapažit. Přesně tak. Dneska už fakt ne, přátelé, dneska už fakt ne. Se s váma loučíme, doufáme, že vás to bavilo. Ukážeš ještě jednou cartridge? Ale to bych mohl, ale tím pádem to teda jako vypni to, vypni to. Rezni to, je to celý rezatý. Takže přátelé, tohle to byl The Simpsons, Bart vs. Space Mutants, hra na Sega Mega Drive, která nám tady krásně klíčuje. A na začátku jste ji viděli v medailonku, takže to vám musí stačit takhle vyklíčený. Tada, krásně to i zavostřilo zrovna dneska, ale bohužel. Je klíčovaná. Ne, počkej, víš, co my uděláme? Když jsou ty lidi tak dobrý, dneska já na chvilku vypnu náš klíčovací filtr. Pane bože. A ukážu jich takhle. Čič, tohle to je ta hra, co jsem dneska hrála. Tohle jsme dneska pařili. A ty to nedovostří, to je taková svině. Začal jsem malinko. Teď to bude?
Ne, jo, vybíráme nových 60 tisíc na stavnoucí kameru. Mám toho dost. Mám toho dost, vole. Tak jako, když klíčujem, tak to zavostří, jo? Taky ne, tak běžte. Je to v pohodě. Proč jste migrovali? My jsme nemigrovali, migroval pořad. My jsme ten pořad vysílali na Arcade Hrách, to bylo za supportu Honzy Orny a kanálu Arcade Her. Honza tam teďka rozjel nový streamy, ve kterých teda opět účinkuju já, ale už jsou u něčem jiným. A bojovky se přesunuly tady na ten Twitch Retro Hrák. A Petr schodil ovláč a ten se zaplatí. Jáš prdel, vole? Dej ty ruce za zadek, jak jsem ti říkal. Hele, přátelé, tohle byly Simpsonovi, opatrujte se, mějte se hezky, užijte si dnešek, přijďte zítra v 7 hodin podívat se sem a mějte se hezky. Hrajte retro a hlavně hrajte retro. A Satan s vámi. A hrajte retro. Hrajte retro. Hrajte retro. Nejsem Rilej Červa. Hrajte v televizi, zamávej mi. Nejsem. Čus. Čau. Vem někam raidovat, tak tam běžte pozdravit. Mamko, ahoj.